Dobrý den, dámy a párkové, zřejmě si kladete otázku, co to je za hru, ale je to Darksiders 2, je to hra, která vyšla teďka nedávno, někdy před 14 dněma, jak jsem koukal na nějaký shopy, tak jsem si všiml, že teprve byla vlastně v předprodeji, teď už je teda v prodeji, nějakých týden, 14 dní, tak nějak, ale zatím jsem ji neviděl u žádného pořádně rozjetýho slavného českého letsplayera. Nejvíc jsem měl 1000 zhlédnutí u nějakého letplayera, ale já jsem se rozhodl, že když je to ta nová hra, takže mi naservíru jako jeden z prvních. Zřejmě si kladete další otázku a druhou, jestli konečně něco dohraju. A já můžu, a já vám můžu říct, že ano, dohraju. Protože já vlastně rozehrál jsem hodně her, třeba Amnížu, Despise tak podobně, a teď ale čekám na webku, protože mi to nebaví nahrávat kamerou, jo, takže je to kamerou pěkně na nic. No a čekám na webku a potom vám ty hry samozřejmě dohraju, takže se nebojte. A Darksiders budu točit bez kamery a bude to teda... OK. Ukázku zřejmě nevím, jestli vám nechávat. Asi to přeskočíme. Je to hra teda pro všechny příznivce WoWka a podobných her. Takže vlastně vidíte, že... O, jo. I grafiku to má vlastně podobnou jako WoWko, uvidíme se radši sprintovat. Shiftem ne. Já vůbec nevím, čím se sprintuje. Jo, tím se skáče. CSU, jo, tak my můžeme jít bez něho, anebo s ním, takže my pojedeme spíš s ním. A máme nějakou čepel, jakousi tajemnou, kterou můžeme drtit všechno okolo. Tohle video nebude nějak extra dlouhý, tak zase čtvrt hodinku. Protože já jsem teďka přišel právě ze školy. A přišel jsem prostě zhruba před, nevím, před 3 minutama, no a hnedka jsem zapnul komp a jakože jdeme točit, protože zase spěchám ven. Takže uvidíte. A teď vůbec nevím, čím se sprintuje, je to někde v nastavení, jako jestli můžu sprint nebo tak něco. Savenem si to, teď se hra ukládá, OK. A já se podívám, jestli se dá něčím sprintovat, protože... Sakra, kde jsou vůbec ty, kde jsou... No, jak se to jmenuje? Nastavení, hrajeme na full screen, video resolution, nevím proč je video resolution takovýhle. Ale to je asi jedno, takže na to můžeme hrát. To když tak potom změním. Je to akorát na můj monitor stejně, takže v pohodě. A to jako čím se skáče? Já můžu špát pozdí, aha, tak to jo. A vůbec nevím, čím se... Dostáváš damage. Please alt. Dostáváš combo, co? Chlapče. Tak to bych nechtěl. Tady ten chudák taky dostane, co mu patří. To pak to z něho vypadlo tady. Boty. Čím se to zvedá? Tím ne, autem? Tím taky ne. Čili čeho žípka, co je? To je jako backspace, nebo? Já nevím, čím se to zvedá totiž. Protože to je nějaký... Čím se to zvedá? Lalalala. Tady je page down? Ne. Ani home, ani nic. Nebo že by... Já jsem to sebral. Aha, tak to bylo asi Ečkem. Tak počkej, Očko. Tak. A teď se dá něčím nasadit, ne? Tady. Teď mám na sobě. OK, takže to bude tím. A teď čím jsem zapnul ten sprint minule. Počkat. Jo, tím ne. Sakra. Nevypnul jsem to ničím, že ne? Jakože ten sprint. No a vypnul asi, zřejmě jo. Takže já budu muset podat nastavení, čím se to dá opět do pohybu. Tímhle, Bčkem, jo, Bčko, to je ono. A zavolat si toho Šulina nemůžeme, nemůžeme jít na koni, což je škoda, je to veliké, co to tady letí, co to bylo na té mapě? Taký pták? Tak poleď, pojď zpátky, poletíš zpátky? Tak ne, tak asi ho sem nemůžem. Ačkem se zaměřuje a Ačkem nic.
Máme nějaký takový sexy čepele strašně. A tedy zabít nebo... Nejdeš asi, co? No tak nevadí. Find a way to save. OK. Ne, tím jsem to asi ne... Jo, mám to tím udělat? Neměl jsem to, nebo... Tak počkej. Aha! Tohle je hra vlastně, která mi připomíná vlastně, jak už jsem řekl, Vovko. A teď už i teda God of War a podobné věci, jo. Vlastně když smícháte Princess Persie, teda Princess Persia, Vovko a God of War, tak mám vznikne tahle hra, jo, což je fakt super. Tady máme jako truhlu, to se otvírá čím? Ečkem? Jo, Ečkem. Jakýsi lektvar. Blahodárný. Jenž se nedá použít. Jo, dá se použít tímhle. Jasně, ale my ho používat nebudeme, protože my to nepotřebujeme. Co pojďme, to spadlo tady. Jdeme se do inventáře a nasadíme si rukavice. Jo, tak, jsme krásně sexy. No, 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 uložíme si hru ještě. Kdyby něco náhodou. Jakože se to zase zřejmě stane něco zase. Při mým štěstí. Jo, jasně, můžeme přeskakovat, když se chytíme, tak přeskočíme na ně. Tak počkej, tak běž. Hold shift? Aha, takhle, jasně, se shiftem. Co je ty ptáku, co tam... Tahle ta hra mi přijde taková trošku strašidelná, ale no, strašidelná jsou ty zvuky spíš pozadí, protože my se dostáváme do nějaký pevnosti, která vůbec nevím, co je a co tam vůbec čeká, a hlavně nevím, o čem tahle hra vůbec je, možná jsem neměl klikat tu ukázku, že to byla chyba, ale pochybuji, že bychom tam dověděli něco nového. Podle mě to bylo jenom jako, že jsme se jsme prostě přijeli do tom koní k té pevnosti a teďka máme nějaký úkol se dostat dovnitř, takže to nebude se nic záživného nebo zábavného pro nás. Co pak to tady spadlo? No ale, no tak to je, počkej, to je dobrá věc, to je kladivo. No a znamená to pro nás něco? Damage slow, sekera, tak počkej, jestli se teda nějak vytunit, nebo použít, kolik máš damage? Ty máš největší damage. Equip. No a teď jako... To mám to kladivo, tak počkej, jak se to používá? Jo, to je secondary weapons, tak počkej, dá se to jakoby vzít jako jak druhá zbraň? Ne, to jsem použil ten... Lektvár. Jo, takhle. Aha. OK, OK, tak máme kladivo. Tak to je v pohodě. Sice nevím, jak tak rychle může přepírat mezi těma zbraněma, ale to zřejmě není hlavní, protože... Tak pojď. Tak to jo, tak to se mi líbí. Tak počkej, rukavice, ale ty už máme, ne? Ty úplně stejný máme, tak už se sbírat nebudeme asi. No, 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 tahle hra nás bude, nebo mě spíš bude bavit. Vás nevím, to se ještě uvidí. Podle toho, jak na vás působí teď. Ale myslím, že by vás mohla bavit. Tak pojď. Opravdu krásné, velice krásné, ano, a tady? Co nás čeká tady? Co to jako je? Co to je tam dole? Tak utíkej, chlapče, co to pak máme to tady? Není to nějaká třeba tajná... Jo, je tu. Ale počkej, tady jsme byli, tady jsme přišli, ne? Proč lakáš zase ven, jako? Já jsem pták. Tamhle ten pták. Ale jak za tím ptákem, tak jsme přišli přece. A zase ven. Aha. OK, no, tak proč ne, že jo? Tak jsme šli zase někudy úplně špatně. No, ale, ach jo, tak se pokusíme dostat tam, kudy jsme měli jít, protože... Vůbec nevím, co jsem udělal špatně, když je to takhle. Jakoby na druhou stranu úplně jít někam. No a přece někudy to jít musí, ne, tady. Takže tudy.
Jump, tak, a když půjdeme furt rovně, tak co pak nás tady potká? Tady tudy jsme měli, tamhle dole, tam jsme přišli, ano. Takže my půjdeme... my jsme se vrátili zpátky, tak to jsem neměl, ale no to je fuk. Teď už to máme dobrý, takže... Haha, borec no. Už můžeš dolů, ne? Se pust, Ečko, OK. Tak sekundárka je vlastně zabije hned, akorát že... 900, cože? Byl kritik zřejmě tam to, co jsme udělali předtím. A je tu hafo zbraní zase, akorát že ty samý co už máme. Bum, haha. Vynikající. Jo, tady. A můžeme potom i nahoře slaňovat, no tak to je krásné. Opravdu velice krásné. Vylez ven, no pojď chlapče. Laktvar se vždycky hodí, tak proto se berem hned. A tady se jde jako kudy? Se tady nahoru? Nevadí vůbec ničemu. Lezeme stejně dál, akorát jsem nevím, čím se tady sprintuje. Ova. Jo, OK. Teď jsme v nějaký, se to ukládá, takže zřejmě jsme vstoupili do nějaký arény divno, jasně. Ještě řekni, že proti tomuhle budeme bojovat a... Já se asi po to. Ice Giant, jasně. Out. Ne. Auba, on mě zřejmě nenechá, jakože takhle to. Dobrý damage, co? To nemáš. No, to bych nechtěl, tak. Tak pojď. Haha, sice jakože strašně krásný, že nám takhle ubližuje a způsobuje takový obrovský damage, ale mi se to nelíbí ani trošku. Takže ho půjdeme dodělat, co nejvíc to půjde a už to bude, už jenom malinký kousíček toho jeho životka chabího, který za chvilku přijde. Jinak psali jste mi ve zprávách, jestli budu točit vovko, ale napsal jsem, že vovko totiž nebudu, protože to se dohrát nedá. Ale tahle hra jo, takže dohrajeme vovko, teda nebudeme hrát vovko, ale dohrajeme tuhle hru, ne? Teď vůbec nepochopil jsem, co jsem se to vůbec proměnil právě teď. Ale každopádně to bylo super. Tahle hra mě začíná bavit, takže na mě působí tak nějak jakože... krásně. Dobře. Ne krásně, ale dobře. A toto je čo? Toto jsme tady narazili, takže... No, a otáč s tím, ne? Neotáčí se s tím? Ne, neotáčí. Aha, tak nic. Starodávný způsob výtahu. Velice krásná věc, ano. Tak. Tak já myslím, že tady to ukončíme, nevím, jestli se to uložilo, ale já to ještě prostě tu sejmu sám. A budeme odsaď pokračovat příště. Jak vidíte, tak jsem opravdu krásný, takže...
Uvidíme se příště. A pokud se vám to video líbilo, tak nechte palec nahoru. Pokud se vám nelíbilo, tak si tam hoďte ten svůj dislike. Protože mě to strašně ublíží, když dáte jeden dislike, tak to mě úplně zabije, protože těch palců vždycky převyšuje víc, takže děkuji všem, co už dali ten palec nahoru. Pokud chcete víc videí, tak samozřejmě můžete moje video sdílet, to mi pomůže úplně nejvíc, zabere vám to pár vteřin, ale mi to pomůže neskutečně moc. A můžete samozřejmě přihlásit odběr, takže uvidíme se příště. Čau!